Já se jmenuji Danuše Vávrová, jsem rozená v Ryšově, no a narodila jsem se 31.12.1934. Chodili Němci po kontrolách po domech, přišli takhle po ránu, si pamatuju na tu kontrolu. To byli gestapáci v uniformách. Neměla jsem ani kalhotky, měla jsem jenom košily. Přivezla tašku ze zrním a jenom jí takhle za otevřený dveře položila. Oni ráno přišli na tu kontrolu a já jsem se před nima schovávala, aniž jsem tušila, tak jsem se jako opřela o tu tašku. Teď jsem měla vystrčený ten zadeček do té kuchyně. A teď tam vešli ty dva gestapáci a všimnul si, že jsem za těma dveřma, tak mě poklepal po zadku, tak já jsem tu tašku zachránila. Jenže přišel 48. rok, přišli komunisti a konec. Jako to dělali Němci, tak to začali dělat komunisti, že lezli po chalupách, hledali po půdách, ve sklepě, jestli nejsou někde žebíky skovaný, prkna skovaný. A já jsem vlastně v tom 49. roce vycházela ze školy. Ale táta byl živnostník, takže jsem měla špatný kádrový posudek. Takže do školy to nešlo, protože bylo velký kádrování. Ty jsi selský syn, musíš do fabriky. Aby jsme mohli pracovat, tak jsme museli, souhlasíme s osvobozením Československa a museli jsme to všichni podepsat. Kdo to nepodepsal, tak měl špatný posudek a při nejbližší příležitosti ho z práce vyhodili. Těžko se mi podepisovalo, ale nakonec jsme to podepsali všichni. Takže děvčata, važte si toho. Je těžká situace taky dneska, ale važte si toho, že prostě můžete normálně žít. Právě že, když jsem vycházela v tom roce 49, tak já jsem chtěla chodit do rodinné školy. Rodinná škola to byla 4letá střední škola s maturitou, kde se vyučovalo všechno. Učilo se tam vaření, šití, vyšívání, prostě příprava ženy pro život. V tom roce, co jsem vycházela, tu školu zrušili. No a teďko co, kam? Takže byla zdravotní škola, tehdy nově zrovna utvořená. No tak jsem dělala zkoušky do zdravotní školy. Ono byl červenec, ono byl srpen, aby jsme nevěděli výsledky. 14 dní před začátkem školního roku jsme dostali papír, že jsme nebyli přijati. Teďko co? Říkalo se, Ryšov je živnostenský město. V Prachaticích by měly být nějaký volný místa. Byla tam utvořená, jmenovalo se to tenkrát sociálně výchovná škola. Už se nedalo vykorespondovat výsledky těch zkoušek, které jsme dělali v tom červnu. Tak my jsme den před otvírání školy jsme museli dělat znova zkoušky. Teď jsme dělali zkoušky a oni hned odpoledne, že nám řeknou výsledky. Před druhý den už bylo zahájení školního roku. Tak jsme jeli domů, to jsme museli mít vlastní peřinu a polštář do internátu, tak mi zbalila peřinu a polštář a prvním vlakem jsme jeli do Prachatic. Tehdy, když se zahajoval školní rok, tak v těch Prachaticích bylo gymnázium, byla tam tahle ta škola sociální a bylo tam učiliště Sovárna, se tomu říkalo. A slavnostně, to už se dělalo po komunisticku, se zahajoval školní rok. A já tam přijela v 8:30 ráno vlakem s tím rancem, tak jsem ranec trčila do internátu a utíkala za nima na to náměstí, na to zahájení školy. Ta škola byla, já nevím, jestli rok nebo dva jenom v platnosti, zrušili ji a udělali z toho pedagogický gymnázium, který je dodnes. Tu dobu ale zároveň v Budějovicích byly dvě gymnázia. Tam byla Jirsíkovo gymnázium a v České ulici.
Oni to gymnázium, které bylo v České ulici, z toho udělali pedagogický gymnázium. No a matka se toho chytla a říká, nebudeš v internátě, když tady v Budovicích je to gymnázium taky otevřený, tak půjdeš do Budovic. Mně se tam strašně líbilo v těch Prakaticích, já ho tu nechtěla. No ale musela jsem, no a já tam byla nešťastná. Mně se to nelíbilo, já jsem učitelkou nikdy nechtěla být. Vedle mě seděla nějaká Šmakalová komunistka jako hrom. Já tam byla nešťastná. No a nakonec jsem si teda, aniž to rodiče věděli, tak jsem si našla místo a řekla jsem, já budu pracovat a já to dělat nebudu. Kdybych byla to gymnázium pedagogicky dodělala, tak jsem dostala takzvanou umístěnku na určitou školu. Ale ten, kdo měl špatný posudek, tak já bych se byla dostala někam do pohraničí. Byli tam sami Rumuni, Slováci, Cikáni, prostě strašný. Řekla jsem, tak do tohohle mám dodělat školu. Takže jsem si našla místo v kanceláři, takže při práci potom jsem si udělala ekonomickou školu, abych měla kvalifikaci pro kancelář. No a celý život jsem teda skejsla v té kanceláři. Ale celkem jsem byla spokojená.